Ahoj lidi, já jsem Shotgun a vítám vás u videa ze hry Awesome Nauts, což je jedna skvělá hra, která mě bavila strašně moc kdysi a dneska jsem se opět k ní vrátil, abych si ji zkusil zahrát společně tady s Expiredem. Čau Expired? Zdravím. Jo. Ted McPain, jo, to je taky super, ten úplně, já jsem přemýšlel, že bych si do intra dal, on jak si prohodí zbraň na brokovnici, tak řekne Shotgun! A to jsem přemýšlel, že bych si dal jako do intra, ten zvukový efekt, ale... Ale asi ne, no. A ty nemáš rád intra. Ale já nemám rád intra, ale to mi přišlo. Tady jako se tu... jmenuje postava ale. Genji. No já vím. A to bylo díl, než vyšel Overwatch, takže smolík. Já na ně mám i skin, mám Cage Genji. A už by nám to mělo najít. Joining. Ajaj, jdeme hrát, expert. Jakýho šampiona si mám vzít? Beru Raylan. Já jdu normálně tady, k Nabota. A nebo, já si ho nemůžu vzít, on mi ho vyžíral. Ježíši Krista pána. Gnabot, easy, to dá být. Deadlifta. No já už jsem si jako tady koupil na tady ty potvory, co spawnuju, jestli víš, co mám za postavu. Já jdu nahoru, ale já jdu s tímhle frajírkem. Já jdu dolů. Hej, on to dělá chytře, ten borec. Protože když zabíjíš tím příšerky v džungli, tak za to dostáváš prachy. A prachy i životy. Já vím, ale jakože, já jsem je vždycky zabil pro ty prachy. Pušujem. By vám mohl pomoct, že? Mohl, ale stojí trošičku dát, tě to nehituje, že? Ano. Pozor už, že? Je mrtvej, to on vykrvací na ten můj poison. Easy. Easy, expert. To je ten pes, ne, co máš, nebo? Jo, on to je pes, no. Já jsem mrtvej, pokud mi nepřijde heal. Není tady heal někde? Já nevím, tady u mě! Poprostřed, dobrý. U mě! Toho. Dobrý, já už mám heal. Jo, dobrý, já se ho seberu. Tvoje hlavně nestupy na to tlačítko uprostřed, dobrý, to by mě zabilo, ty. Já vím, co to dělá, no. Aha, tak jo, šéfe. Hej, takový výžer, tyjo, tohle mě úplně štvalo vždycky. Jo? Jo, no. Vyžírácký. Ty baro, skoro jsem ho měl. Prostě vyžírák, tyjo, vyžíračka, vyžírácká. Potvora. Vůbec nemůžu si kupovat, tyjo. By mě zajímalo, by mě zajímalo, jestli někdo z mých diváků vůbec tuto hru někdy hrál, nebo jestli ji hraje. Jako máte teďka free to play na Steamu, takže si to můžete zahrát, možná to budu někdy streamovat, pokud se k tomu zase vrátím, ale spíš ne. Ale jako mohli bychom to někdy zahrát, čete, teda, mý diváci. Takový nějaký retro stream. O co se snažíte, jo, Vini? On dává strašný pecky, jako ten Vini a Spike později ve hře, jakože fakt dokáže někoho zabít jenom. Ty ve mě štvou upřímně. Ej, jajks. To už. Ty jo, škoda, ten neumře na můj poison, ale ubral jsem mu dost. Nebo umře? Asi ne. Neumře. A hoře, týpek. Ok. Už je u vás. Mhm. Prkínka. Jo, prkvánčit, jajks. Takže ty nemůžeš, Okay. Jsem mrtvej. Já běžím pryč. Není tady někde, nejsem mrtvej, dobrý, easy. Já taky ne, ahoj. Tady býval vždycky heal, ale on tady není! Not like this, jo. Ty to na mě tak štvalo. Jak jsem mu utekl těsně. Oh shit. Jo, ty si můžeš koupit. Třeba itemy z jednoho políčka, no, měl zpravdu. Jo, třeba itemy, no, tak jsem to měl zpravdu. Nice! Dobrý výžer, ty už máš 6 asistů. Já mám 3 asisty, já mám 6 killů. To hraju moc zbrkat, jo. Ten mě vyžral, no, ale jako. Já furt považuji za slabší a tady tyhle lidi to asi hrají častěji, jak já. Awesome Nauts, easy. Mohl bych si vzít supporta, tyjo, taky, že? Ne, já právě myslím, že Raylene dostaneš zdarma tomu kódu. Teda McPaina zahrajeme? Já jdu flexit se svýma skinama. Ale nejsem si jist, jdeš flexit, mám se zmrzit. Já jdu flexit. To je úplně super, jak to... Ty vole, tady jsou ještě ty starý mapy úplně. No však jako jaký jiný mapy by tady měly být, jo, a i tam ta byla stará, ale... Já vím, už i ta, kterou jsme hráli předtím, byla novější. To je svině. To je pravda, no, ale... Ty kokot, no. To já ani nevím, co umí ty postavy. To je unfair, jo. Je pěkně unfair toto. Měli bychom si zahrát proti botům a zkusit si to. Podívej, já ho odhodím. Ty vole, jakože ho to nezahodit dozadu, už na toho seru, tyjo. To mě se mi líbí, když prostě přidá vyžere ty miniony.
No, zničíme to, bum bum bum. Easy, podívej, hodím ti ho, hodím ti ho. Pojď. Nice. Assist. Asi. Jo, měl bys, pozor, záda. Jo, vidím. Ajajaj, jajks. Počkej, to bude moje. Ti říkám, ty jsi šma! Mám assist? Nemám. Vy mi se líbí, že na týhle posledně, že hlavně můžu skočit ty vole, aby easy. To... Ty vole, jak jsem zničil. Aha, assist. No, upřímně baví mě to víc jak lolko. Tak lolko, lolko je těžší, že jo? Tohle máš pochopený za chviličku, že jo? Tohle je prdel, upřímně. Hlavně tady nejsou dobří hráči zatím, že jo? Když já si vezmu, 58 je, proti jak dobrým hráčům jsem občas hrával, že to bylo tak nevyrovnaný, tak prostě úplně. No pojď sem ty svíňo. Ty vejdu na bot, Tvoje to možná budu hrát často, ty vole, tu hru. No aspoň bude komunita růst. Čum. Easy. Ne. Jak jsem ho hodil. Nice. Co si o to myslíš? Dobrý hot, ne? Můj kill. Pojď kvěčko, to je svička. To je svička. Co jsem řekl vůbec? Ta kvěčko, cože? Já jsem řekl, to byla svička. Já jsem řekl, kvěčko. Já byl z lolka, ty vole. My jsme oba dva vědí, jak traktor to je. Jsou všichni na botu. Nevadí, já jsem tady taky. To je mrtvej. Tadle taky. Odep to. Easy, double kill. Pohodička, expert, jsme prostě dobří moc na tuto hru, jo. Nějaký skřítek s bazukou mě tady nezastaví, ale i když možná Jaký skřítek s bazukou mě nezastaví a potom bum, vole, polovina hápek v píči, no. Bazukář, ty vole. Takže máme o 3 levely víc jako níž, jo. My jsme prostě moc dobří, ty jo. Jak je dobrá ta Raylin naše 6-0-3, já jsem jediný, kdo umřel, ty jo. No. Au. Nice! Pojď, já už to dojebu. Jo? Zniš to. Mám v píči. Ave some nuts! Victory! Dáme ještě jednu hru na video? Dáme ještě jednu hru na video. Já jsem se díval na jednoho youtubera. Toho, českýho. Lord Skeleton se jmenoval, on má úplně parádní hlas a on právě s 8 minutu natáčel videa. A mě to strašně bavilo. Nicméně on už myslím přestal i natáčet, se podívám. A on byl fakt jako i jedním z mých vzorů. Ne, ty si tady můžeš taky, ty by si taky odemykají pak jakoby nějaký ty věci od toho, od nějaký určitý úrovně toho nauta, jako v obchodu. Hele, furt natáčí, Lord Skeleton, ukáž natáčí furt nebo už ne? Měl úplně parádní videa. Před 3 týdny. 7 let a pokračuje. Škoda, že už nemá tu sledovanost, jako mýval kdysi. No jo, no, ten YouTube se změnil od toho roku 2012, to je docela jako dost, no. Teď už to není moc o té kvalitě. Ale, to cringy. Ale o té kvantitě a o trendu, no. Ty víš, že bych koupil Leona Chameleona. Ty si ho musíš koupit? No, jo. Bo toho psa bych mohl koupit. Co mám koupit za postavu? Jako Gnava myslíš, jo? Že by si skoupil. Ten je easy. No. Voltara si kup a můžeš mě supportit. To nemám peníze, ale říkám, třeba mi za toho supporta mi to bavilo. Za jakýho? Za toho Voltara. Ty jsi za něj hrál? Mhm. A jenom proti těm, že jo, ale... Botům, jo. To já koupím toho Leona. Ryb 3K, no. Tady je šampion, který je jak šnek. Ty máš ty skiny, co na něj máš? No, já to sem prohlížím. Aha. Leon, Chameleon. On má dobrý ten dubbing, no. Kudává dobrý damage, ale zase nemá takový hápka. Pozor. Oh shit. Voltar. Yeah, what the fuck, Leon Chameleon. Ne, to je tato svině. Já vlastně můžu kámo slíznout, jo? Já mám ten jazyk. Máš, no. A já nemám hápka. Já nevím, já už nevím, jak se hraje, tyjo, tato postava, to je hrozný. To je taky zajímavá mapa tohle. To se ani nepamatuju upřímně. Ty krávo, já jim dávám damage. 1v2 easy. Ted McPain. Ty vole, oni dávají taky pecky, jakože. Ty vole, mě jibne.
ty ten vol tady je pěkně otravný, oni ho buffli, jo, mi přijde. Všichni jsou ty otravný do piče, vole. Jsme nebyl prostý. What the fuck, jako. O ty vole, o tom ani nevím. Já taky jsem si toho nevšiml až teďka, když jsem byl na mapě, aha. A pak ti to portne nahoru, aha. I think, ví posrat to. Ne, ne, zniču. Jako, nevím, jestli to půjde. Mohl, jako... Dobrý, zaviditelnil jsem se. Takže jsem zmizel pryč. Ejajaj, musí teďka bojovat ten náš přítel, oh shit. Já mám oh, všeho shit. Nula, ty vole, my máme prostě nula skóre všichni. Teď jsi měl ještě dost hápek, to se ještě mohl tam něco zahrát, ty. Jajks. Jsem bude sápek, potřebuji tady pomoct. Ty jo, oni mají strašně málo hápek, tady tíhle všichni u nich. Mám kill? Mám, pojď, jo! Easy. Pojď. Máme. Nice. Bum. Shotgun s shotgunou. Pohodička. Já jdu dolů. Víš, teďka jsem byl dobrý. My jsme je tam zničili, no, docela jako. Vývon Zulul. Ještě nic říkat nebudu. Ano, radši nic neříkej anglicky. Ty vole, já je tady dávám jak nic solo úplně, tady ničím. Jeden? Dva? Ne, expert, kde jsi byl? Ty jsi umřel? Ne, já jsem měl minimální počet HPček. Takže jako... ty říkáš top a pak tam nejseš. Že mě ubrali úplně na minimum, vole, tak se tam mám nechat jebat. U nich je fakt nejlepší ten Voltart, jo. Nahoru. Není nějaká rychlejší cesta, jak se dostat nahoru? Než přes ten teleport, není. Není, dokud je tam Ted McPain, nic není ztraceno. Aha, jo, tak oni... Nebo nepotřebuju, ale... Má víc HPček, vole, mi to sere. Úplně easy. Jo! Tak nice, ale zničené nám to jde tu nahoře, tak to pušni dole, hele. Já jdu s tebou pušovat? Nem. Potom si můžeš dát, že ten tvůj klon bude aj chodit. Jo. Hezky, dobrý hook. To je, tak možná budu se učit za toho chameleona, on není špatný. Ten tady, hook se hodí. Tady žádná postava není špatná, že jo? Stačí za ní umět, no. Pohoda. Jakoby nic. Nič, easy. OK, dámy a pánové. Tohle by byla hra Awesome Nauts. Je free to play na Steamu, můžete si ji stáhnout hnedka teďka. Myslím si, že vaše počítače to 100% rozjedou. No a tohle by pro dnešní video bylo všechno. Takže vám děkuji za sledování. Zatím si mějte hezky a ahoj. Čau.